Tahle zpráva vyděsila rodinu a fanoušky. Poledňáková prodělala mozkovou příhodu a vrtulníky transportoval do nemocnice v Praze Střešovicí. Režisérka komedie Líbáš jako ďábel Marie Poledňáková leží na áru. Na své chalupě prodělala mozkovou příhodu. Není to ale poprvé, když šlo režisérce o život. Jen před pár týdny ji postihl srdeční kolaps a stalo se jí to také na chalupě na Pelhřimovsku. Našla ji nehybně ležící na posteli, okamžitě zavolala záchranku a ta vrtulník. Jak dlouho zůstane režisérka v nemocnici, zatím není jasné. Legendární režisérka a scénáristka Marie Poledňáková natočila mnoho oblíbených filmů. Asi nejznámější jsou komedie S tebou mě baví svět, Jak vytrhnout velrybě stoličku, Jak se krotí krokodýly nebo Líbáš jako bůh. V roce 2016 režisérku postihla mozková příhoda. Od té doby se na veřejnosti neobjevovala. Zemřela Marie Poledňáková. Režisérce, proslulé především svými rodinnými komediemi, bylo 81 let. V červenci roku 2016 utrpěla vážnou mozkovou příhodu a stáhla se z veřejného života. Vzpomínat na legendu české a československé kinematografie se mnou přišel kolega, editor hlavních zpráv Jaroslav Spiváček. Jardo, dobré odpoledne, vítej. Hezké odpoledne. Tak jak si budeme Marii Poledňákovou pamatovat? Ty už si to naznačil, že byla především královnou těch rodinných komedií. Nicméně ta její cesta k filmařině nebyla tak úplně přímočará. Ona původně pracovala v dělnické profesi. Své první filmy po absolvování AMU natočila ve 30 letech, dnes už poměrně neznámé, z počátku 70. let televizní filmy. Pak ale přišly dva hity, také televizní filmy, Jak dostat tatínka do polepšovny a Jak vytrhnout velrybě stoličku, s tím, že to byl obrovský úspěch, původně tedy točené pro televizi, měl vzniknout i třetí díl Jak anděla viděla anděla, nicméně ten nevzniknul. Poté napsala scénář filmu, který pojmenovala S tebou mě baví svět, aneb past na muže, a televize neměla zájem o tu látku, tak oslovila filmaře, oslovila Barrandov, ti potom tématu sahli a ona vytvořila Veselohru století. A jestli si ji budeme jako něco pamatovat, tak jako nadšence do filmu, protože ve chvíli, kdy točila, tak ona byla schopná točit s angínou. V té Veselohře S tebou mě baví svět, tak uplácela děti cukrátky, aby při postsynchronech byly ochotné při té nudné práci opakované sami sebe namlouvat. Byl to takový ten nadšenec, který tu holčičku, která tam jde celou dobu v bačkůrkách, jak si určitě vzpomínáš, tak opravdu nutila, aby šla opravdu v bačkůrkách. Ta holčička pak brala antibiotika. Ten chlapeček, kterému tam bylo utřeno pozadí smrkovou větví, tak ten jeho pláč byl opravdový, protože prostě byl utřen smrkovou větví. Vysadila stromy kolem té chalupy, aby to bylo dokonalé. Jana Šulcová, která tam propadne do toho uhlí a vyjede ven, tak točila tuto scénu 3 dny, spadla tedy do uhlí a úplně někde jinde o x kilometrů dál u vhodnějšího exteriéru vyjela ven. Čili dá se říci, že byla především nadšenec. A kromě té filmařské práce, tak si i pamatujeme jako člověka, který stál u zrodu první soukromé televize v Česku, TV Premiéra, která později se přerodila v televizi Prima v polovině 90. let. Později se ještě vrátila k filmařině, a to jednak filmem Jak se krotí krokodýly, v kterém zářil mimo jiné Václav Postránecký, a potom tím tou dvojicí Líbáš jako bůh, Líbáš jako ďábel. Jardo, a dá se říct, jsou hvězdy, které by bez Marie Poledňákové nezazářily? Tak určitě je to na prvním místě Tomáš Holý, náš nejslavnější dětský herec. On tedy sice díky tomu, že měl strýčka rekvizitáře na filmovém Barrandově, tak si zahrál malou roličku toho chlapce s tím bonbónem v komedii Maričku, podejte mi pero. Nicméně Marie Poledňáková si ho všimla, když právě chystala Jak vytrhnout velrybě stoličku, kde měla vyhlédnutého už jiného chlapce, a obsadila Tomáše Holého. Pak tedy do té navazující letní komedie, a pak Tomáš Holý díky tomu se dostal do té šumavské trilogie Václava Gajera Pod jezevčí skalou. Točil v Německu, natočil s Jaroslavou Vošmikovou Prázdniny pro psa, svůj poslední film, pak tedy vystudoval práva. Víme, že byl jeden čas přítelem Lucie Bílé, zpěvačky, a pak bohužel na začátku, na přelomu 90. let, tragicky zahynul při dopravní nehodě. Pak ale ještě, jestli mohu, tak je to asi jeden člověk, který zazářil, což souvisí zase S tebou mě baví svět, a to je Jana Šulcová, která původně hrála televizní hlasatelku ve filmu Kotva u přívozu a na základě televizní ceny si ji právě vybrala do filmu S tebou mě baví svět. Říká kolega Jaroslav Spiváček. Jardo, díky.
Hezký den. Pitomá, já bej tvým tátou, tak tě seřežu, že si týden nesedneš. Nevidíš, co to dítě dělá? Kam to struháš tu okurku? No jo, mě do kuchet. Stejně jsi frajer, tati, že jsi to nevzdal. Ty jsi prostě celý já. Já vám slibuju, že tak skvělý týden jste nikdy v životě nezažili. Tati, prosím tě. Pepino, už toho máme dost. My taky. Matýsek se posral. Durch. Jsi se mnou, i když tu nejsi. Držíš mě v náručí. Jsi se mnou, i když tu nejsi. Držíš mě v náručí. Lásko. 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 Líbáš jako Bůh?